got me feeling like no color down this road. Don't really wanna talk. Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa na tomhle kanále. Dneska se zahrajeme challenge ve Fortniteu. A ta challenge je taková, že budu hrát loot podle rarity mýho pickaxu. A já to nebudu dál obkecávat a ozvu se vám, až budu ve hře. OK lidi, jsme ve hře a máme Starwand pickaxe, což je modrá rarita, což znamená, že můžu hrát only modrý zbraně. Což jako je dobrý, ale není to nejlepší. A teď přemýšlím, kam padnu. Asi sem. OK. Jo, počkat, a jo? A jo, vlastně. No. Kámo, to bude celkem těžký, tyjo. Modrá zbraň. Dobře. Modrá zbraň. Myslím si, že mám mít problém jako najít. Jako mě bohatě bude stačit jako tlmená modrá pistolka. Kámo, tak to je hodně to je hodně dobrý. Přemýšlím, jestli si dovolím jakože upgradeovat zbraně. Jakože třeba z šedej na modrou. Jako goldy na to mám. Ale asi nebudu to dělat. Dělám si to těžší. Ok, máme 2 big shieldy, dáme si 2 bigy. A já bych šel asi pušel, tam už jsou týmci. Takže kdybych tam naletěl, jakožto, že to udělám. Ok, to je bot asi, nebo? OK, nice, modrá sniperka, moje oblíbená zbraň, dobře. Pizza je fialová. Jaké zlaté, ale tak podíváme se, co tam je, že jo. Ale jako teoreticky prostě... Já si ty šuky vezmu, já si je vezmu. Jako není to modrý loot, ale zase jako prostě shockwave není prostě nějak... A nebo... OK, fajn. Já vím, že už jsem ze začátku ty shockwave použila, tak teďka nebudu používat už nic krom... Nic, akorát jediný, co můžu teda použít, je teda modrý loot. Což z tohohle mě vpadne nějaký ještě modrý loot, si myslím, takže to je dobrý. A... Jako ty s těma healema to bude hodně těžký, no. Tyjo. Jako minička, ne minička taky ne, jenom big shieldy, no. Big shieldy a přemýšlím, jestli ještě nějaký heal modrý, ale nice, máme tady modrý ARko. A jinak teda můžeme mít pryč, no, protože tam tu shotgunu já nechci. To já moc nemám rád. Což znamená, že i trezor je k ničemu, takže... Pro ten já ani nebudu chodit, takže... To nemá cenu, že jo. Akorát plýtvání nábojů. Takže tak. No střílejte po mně. Já vás nechám vám žít, tak mě nechte taky žít. Děkuji. Nice, big shield, další modrá věc. Ale. Týpečku. Kde pak seš? No tak, týpku. Co? Kamo, no tak, to jsem netrefil. Tohle jsem netrefil, vážně. OK, jsem nečekal. To bylo hodně těsný. Jo, ono to dává vlastně damage, no. Akorát já teď nevím, jako, že co budu dělat bez hápek. No. Do prčic. Prosím, že tady padne něco modrýho, nějaký heal, ne.
Kámo, přemýšlel si ty healy teďka dovolím, jo. Takový měnění pravidel. Já si budu otevřít tam tu čestku, ale jinak si asi dovolím, protože si najdu healy, tak jsem mrtvej prostě. OK. Kámo, já mám dost matra. Já se moc omlouvám za můj kašel, ale jsem tak trošku nemocnej, takže tak. Nice. Jako mě jsou ty klíče stejně k ničemu a týpek tady je. A to je bot asi, nebo? OK, Já jsem hrozně levej. Mně až teď došlo, že mám hrozně málo hápek, mně to teďka došlo, že mám prostě málo hápek a že bych si neměl jako zahrávat. No, já potřebuju nějak. Kámo, mám 100 hápek prostě. Mám prostě jenom tohle, mně stačí, kámo. Stačí, když mi dá někdo prostě trošku lepší hit pumpou. A jsou prostě mrtvej. Kámo, NPCčko to mě může zachránit, prosím, pojď. No tak to s ním moc nezachránil teda. A jo, tam je Big Shield. Jo, tu je Big Shield. Takže mám až 151 hápek, OK, to už, ale to dá jako. Není to nejlepší a není to nejhorší jako. Náš 4 killy. Já se podívám ještě k tomu slap tracku, protože tam by mohlo být nějaký. Tam je nějaký heal bait moh, jakože i jsou tady. Nice. Já jsem ichtil. Ach jo. OK, nice, vidím tady Big Shield, což je dobrý. OK, a jinak nic, dobře. Mám 171 hápek, OK. A to jde. Jako furt mě můžou dát one tapku, ale to je jedno. To mě můžou vlastně i s 200 hápkou. A jo, tam je trak, nice. Z 200 hápkách, že jo, jsou tady snipy. A tady je týpek a další tady jako bot, ale nervozita. Jsem hrozně nervózní. Ale že hrozně. To asi není bot, co? Tohleto. Pojď zničit ty schody. To uděláš dobře. OK, týpek dostal zničeno celkem. Jakoby nebudu kecat, ale dostal dobrou, no. A počkej, já si to nebudu dávat, teď tam je trak. Je tu trak, takže je to dobrý. Ne, boti. V klidu zase, jo. Jako ten sápek dostal zničeno, nebudu kecat, jo. Jako bylo to asi jako hodně lucky, jo, nebo že jako bylo to hodně o štěstí teďka asi, jakože nevěřím si, že můj aim není tak dobrý, jako abych dal tohle, takže to bylo spíš štěstí, ale já doufám, že někdo půjde ze zóny, já mu dám snipe. A jako můj cíl je samozřejmě vyhrát, jo, ne mít co nejvíc killů, ale vyhrát, ale zase jako vyhrát prostě s 0 killama, víš co třeba, tak to je prostě pak o ničem. Jako 6 killů není málo, ale není to moc, jo, takže. Já přemýšlím na ten ostrov mám mít nebo ne, protože já se tam stejně nemůžu nic dít, jo. Takže mi to je celkem k ničemu, ale
jako hápky, ale jako tam budou třeba jako big shieldy, jo. Ale prostě i tak prostě. Třeba tam ty zlatý ty si vzít nemůžu, který bych si 100% vzal. Ty si prostě vzít nemůžu, takže. Jako jinak fakt se hrozně moc se omlouvám za ten kašel, jo, fakt jako. Počkej, cože? Cože, tohle je ve hře? To je od kdy ve hře? To ani nemůže ve hře, upřímně. Já jsem teďka jinak tak třeba 3 týdny nehrál Fortnite, jo, takže. Děkuju, Smash. OK, tak to jsem nečekal, tak to znamená, že já můžu úplně jednoduše umřít. Pokud, že jo. No tak to je v rici. Já můžu teďka úplně jednoduše umřít, protože nemám třeba shockwavy, kterým bych se normálně mohl dostat do toho. Do zóny. Tam je další, kamo. Tam nemůžu pustit nikoho. A už tam týpeček jede. A to je bot, ne? OK, týpeček mě ho vyžral. Tak zase týpku v klidu, jo? Zase v klidu, týpečku. Zase v klidu. OK. Netrefil jsem ho, jaj. Stále ne? Už já si to povolím, ten medkit, fakt sorry, ale chci to vyhrát, to musím vyhrát. Já si to povolím, fakt promiň, tak se omlouvám, ale... Ale nehrál jsem 3 týdny Fortnite, potřebuji aspoň jeden win. Jako sorry, ale... Mě zajímá, kam zdrhnul ten týpek. Vy jste si, jako jo, mám level 90, jo, ale fakt jsem 3 týdny nehrál, jo. 91, dobře. A nejde mě z nějakého důvodu koupit Battle Pass. A myslím si, že jsem teďka jedinej, co ten deku Smash má, takže bych se neměl nemusel bát. Žeby. Kaš? Pojď, prosím. Ne. Proč jsem to nezničil? Proč se to nezničilo? To nechápu. Já nechápu, proč se to nezničilo. Okay, on tam má zónu. Ale týpko, ty jsi teďka mrtvý asi. Není? Jak to?
Tak víc do zóny, nebo kde je? Jsme top 4. Koukejte, už ho tam ani nevidím. Protože prostě hraju na PlayStationu. Mohl k tomu připomenu klásnici myš a už ho tam ani nevidím. Jak je to prostě pésko. On se jde na písíčku, tak mě úplně v klidu vidí. A měl bych se obát možná jako. Tady bude nějaký týpek, já to cítím. Tam je něco zlatýho. OK, týpeček je někde tady. Jako jsou mrtvé, jo. Jako jsou doopravdy mrtvé, teď už nemám. Teď už to nedávám vůbec. Ale Boris mě půjde pušnout a jsou mrtvej, úplně. Komplet mrtvej. Nemám matro, GG. Druhý místo si myslím, že je taky dobrý, jo. Ach jo, kámo, týpeček měl no. Jako neměl jsem už pak matro, ale jako... Jo, ale já jsem s druhým místem jsem tak nějak spokojený, jako mohl jsem dát win. No, já vám děkuju za to, že jste tohle video dokoukali až sem. A... dejte like a odběr, pokud se vám tohle video líbilo a... já doufám, že se uvidíme u dalších videí. Zatím, cos.